Jakoubek dnes prvně na kole. Šlapej, Kubo, šlapej. Nekončí v té trávě. On to neumí. Nohy na šlapky, a jeď po námě. A šlapej a ukáž to, jak můžeš rychle. A otoč se sám, Kubo. Až u Máši, šlapej. Šlapej. No musíš až u Máši, jako velký frajer. Tak až k Máši, jo, tam se umíš krásně otočit. Víš, že tohle kolo se zabralo moje a já si musím tam chrát. Mami. Ježíši, mě to úplně.